Dneska tu máme nejpokročilejší kartáček řady Smart od Oral-B, Smart 6. Jedná se o oscilačně rotační kartáček v pěkném modrobílém provedení. Jak je na tom ale s funkcemi? Na to se podíváme právě teď. Jako vždycky musíme začít s výdrží baterie. Díky kvalitní Li-ion baterii se dostanete při používání dvakrát denně až na 2 týdny. Profesionální časovač, senzor tlaku a kompatibilita se všemi hlavicemi Oral-B je u takového modelu samozřejmostí. K dispozici máte celkem 5 čistících režimů, od toho na běžné čištění až po intenzivní 3D čištění. Přehled o čištění budete mít díky možnosti propojit kartáček s aplikací v mobilním telefonu pomocí Bluetooth. V balení pak najdete 3 druhy hlavic, taky cestovní pouzdro, aby toho nebylo málo, klasický nabíjecí stojánek, držák na 2 kartáčkové hlavice a nakonec i stojánek právě na chytrý telefon. Tělo kartáčku u tohoto modelu je v podstatě stejné, jako mají nejlepší kartáčky Oral-B Genius. Příjemná je velmi nízká hmotnost kartáčku. Zadní strana ta je celá pokrytá protiskluzovým materiálem, takže se kartáček velmi příjemně drží. Kartáček má 2 tlačítka, jedno pro zapnutí, no a druhé potom pro volbu čistícího režimu. Obě tato tlačítka se ovládají dobře. Ikona zvoleného režimu je vždycky dobře viditelná díky podsvícení. Kartáček se nabíjí v klasickém nabíjecím stojánku, na který ale v tom případě můžete přidělat držák na 2 kartáčkové hlavice. Je třeba říci, že celkové provedení kartáčku je velmi pěkné. Kartáček je lehký a snadno a příjemně se ovládá. Chválíme také 2-týdenní výdrž baterie a rovněž i výběr z 5 čistících režimů. Body navíc si získal kartáček díky protiskluzové úpravě rukojeti a také za poměrně bohaté příslušenství v balení. Oral-B Smart 6 je ideální pro někoho, kdo hledá pěkně zpracovaný kartáček s více funkcemi, které se chystá využívat. My jsme mu udělali 92%.